Takže dneska si otestujeme fotovoltaický střídač na ohřev teplé vody Sapro EV EcoSmart 3500 W Lite verze V2. V2 je vybavena dvěma zásuvkama, primární zásuvka a sekundární zásuvka. Na střídač máme připojený radiátor i na jedničku, i na dvojku a máme tam i žárovku pro indikaci. Střídač má pasivní chlazení, bez ventilátoru, nehlučí, už najíždí Vikon, od zapnutí to trvá asi minutku. Jsme na zásuvce číslo 1, v podstatě sluníčko nám svítí, takže se dostaneme zhruba na 2 kW, kolik má radiátor, víc se nedostaneme. Vypneme teda termostat, jako by se nahřál, jinak barevná dioda indikuje Vikon. Ten Vikon samozřejmě taky můžeme vidět i na připojeném zařízení, počítači a podobně. Máme to vynulované, vypnuté, tudíž tam nějaké historie nebudou. Takhle, teď vypínám termostat, jakože je to nahřáté, cvak. A přeplo na výstup číslo 2 a už nám svítí žárovička jako indikace a už nám to pouští vyrobenou elektřinu do druhého boileru, dejme tomu.